Ahoj k superkáři, dneska se vám hlásíme opět tady ode mě z dílny a s Pavlikem jsme se pustili do jedné akce. Určitě, kdo mě sledujete, tak jste si všimli, že se pracuje na korbě. A korba brzo bude hotová. Já jsem proto dorovnával listový pera, protože jedno jsem udělaný měl, jedno ne. A auto mě furt lítalo z jedné strany na druhou, myslím tím rovinou. Nedaří se mě nahnat na autě rovina. Že vždycky, když se podívám s osou, jak vlastně sedějí tyče na, jakoby zároveň, tak první tyč je ve vodováze a tady ta tyč pořád, jako když to přeženu, mě jeden konec je utopený, což je tady ten druhý. Vím, že i rám mě letí, protože já jsem tady zkoušel, když se podíváte, tak jsem vlastně zkoušel rám doheverovávat vepředu, vzadu. Jakoby sáhodlouhý měření jsem dělal a vlastně jsem zjistil, že rám měl celý dílce letí asi o 2 centiáky. Teď se to snažím nějakým způsobem dohnat, tak jsem se ozval Pavlikoj, že bychom tady tu tyč zkusili vyměnit. Mám tady tu tyč ještě jednu, jestli třeba může za ty leta tady ta tyč trošku fixlovat, takže bych třeba tady nahnal nějaký materiál. Takže zkusíme ještě něco, vím, že na perech dokážu ještě něco nahnat, ale pak zase už se mě celý předek mění. Takže teď mám předek ve vodováze, ale zadek tady celý lítá. Takže aspoň, aby nějako, jakoby, jak se to nazve, akusticky to je zvuk. Ale když se to dívám očima, tak je to, jestli já si vzpomenu, když to řekne kolik, tak na pohled, no. Aby na pohled to vypadalo, vizuálně jsem chtěl říct, aby to vizuálně vypadalo pěkně a nová korba se bude dovážet až na autě, takže tím pádem potřebuji absolutní rovinu. Takže my zkusíme přehodit teda sem na druhou tyč, jako pokus, doměříme se a zjistíme teda, jestli dokážeme nahnat ještě třeba centiák tady k dobru, kdyby to bylo víc v rovině, než je. Už řešíme takový detail, takovou tu srandu, ale když znáte to, když člověk něco dělá precizně, tak si pohraje. Takže jdeme ji sundat teď. Come on out now and give yourself up or we're coming in at you.
Because baby we are always shining bright. Pokračujeme dál a nakonec teda moje očekávání, ne že bych byl zklamaný, to ne, ale teda nasadili jsme tam na zkoušku tu tyč, kterou mám jako náhradní. Byla rovnější po stránce toho utopeného rohu, protože ten roh mám jakoby o něco utopený. Tak tam to bylo lepší, ale zase po stránce nábojů a takového upotřebení ta tyč je taková už ležérní, není to úplně ono. Takže nakonec teda jo, hází je to 5 mm na konci. Rozdíl mezi těma tyčema. A skutečně neseděly přesně díry. Že je vidět, že ty tyče byly slícovávaný s autama snad přímo na rámu. Ale situace je teda taková, že zanecháme tu tyč, která tady byla. Já jsem aspoň vyzkoušel a zjistil, na čem jsem. Že vlastně skutečně ta tyč není odfláklá, ale ty tyče se dělaly prostě snad pomalu na koleni, nebo jak to nazvat. A je taková výchozí výroba, takže takhle, takže zase tam naházím šrouby, s Pavlíkem to dostrojíme a budete mít aspoň takovou kuchačku, jak se připravuju na korbu, protože až přivezu korbu, tak zase Pavlík zastaví a koukli bychom, jak se na tom daří, jak je odvedená práce a bude pokračovat dál, protože ona ta zima uteče rychle a mám co dělat do jara, mám co dělat, to se přiznám, že jo. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. Cause baby we are always shining bright. Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. Cause baby we are always shining bright. Take me home tonight. Superkáři, máme tady konec dnešního odpoledne, kdy jsme s Pavlíkem zvládli výměnu téhle tyče, jestli nebude lepší. No, o něco lepší byla, ale zase designově nebyla až tak pěkná jako tahle tyč. Takže nechám tuhle sklápěcí tyč. Pavlíkovi poděkuju za účast a práci, kterou mi tady pomohl. Aspoň si ušetřím zase trošku záda, což je fajn. Doděláme úklid, ještě vám tam dáme nějaký překládko do videa. A popřeji vám pěkný večer, takže doufám, že Pavlíku se příliš pak taky s fandama rozloučit. Super. No. A doufám, že se vám líbilo takový naše zkušební video, kdy ještě se ladí auto před nasazením korby, aby bylo fakt v topu.
A nakonec slibovaná taková bonusová otázka pro vás, teda zároveň i pro mě. Mám tady od kamaráda starter, který měl doma. Vím, že stav je zřejmě nefunkční, ale nevíme, z čeho je, takže kdo třeba víte, z čeho by mohl být tenhle starter, tak určitě dejte do komentářů popisku, co by to mohlo být. Vůbec nevíme, ale samozřejmě ten, kdo tohle auto jezdí, ten, anebo traktor, tak pro tohle zvláštního nálitku samozřejmě pozná i hned, z čeho je. No, kdy vlastně, jo, tady je ta řadící vidlička, ale fakt tady není ani vyražený stát, výrobce, nic. No, takže tady takhle máme takový starter navíc a nevíme, z čeho je.